Kapitola 0 až 15 a strana 10. Podíváme se na první cvičení. Máme zde další příklad, více čísel. No a Matýska napadlo, že bychom to mohli počítat podobně, jako jsme dělali ty autobusy. Jak autobus jel a na, zastav, na zastávkách lidé přistupovali nebo vystupovali. Takže si to zkusíme. Autobusu jeli dva lidé, přistoupilo jich 6, takže to je dohromady 8. asi tady udělám takovou osmičku pomocnou. A potom autobus jel dál. A na další zastávce zase dva lidé ještě přistoupili. Takže 8 a 2 je 10. Podíváme se na další 7 a 3 rovná se 10 a 1 rovná se 11. V druhém sloupečku tady je mínus, bez, takže tam budou lidé vystupovat. Tak to zkusíme. 15 lidí jelo autobusem, na první zastávce 5 vystoupilo, 15 bez 5 je 10, bez dvou, kteří vystoupili na další zastávce je 8. Ve třetím sloupečku budou jak lidé vystupovat, tak nastupovat. Podíváme se na druhé cvičení a současně i na třetí cvičení. Budete zde počítat a psát výsledky, ale pozor, tady už jsou ty příklady delší a těch zastávek je více. Uvidíme, jakým způsobem dokážete již počítat pamětně. Takže si to pěkně procvičíte. No, a nakonec se podíváme do, cvi, do čtvrtého cvičení. Máme tady písemné sčítání. Takže my si o písemném sčítání pamatujeme to, že musíme počítat ze spoda nahoru a říkáme A. Takže jdeme počítat. Nejdřív ale musíme počítat ten zadní sloupeček a potom ten přední sloupeček. Takže ten zadní sloupeček. 0 a já. Nebo 1 a 0 rovná se 1. Druhý sloupeček 0 a 1 rovná se 1. Takže 10 a 1 rovná se 11. Další příklad ze spoda nahoru a odzadu. 0 a 5 rovná se 5. 0 a 1 rovná se 1. Když tady nic není napsané, tak to čteme jako 0. Zkusíme ještě tenhle příklad. 3 a 0 rovná se 3, pěkně zapíšu do sloupečku, 0 a 1 rovná se 1. Podívám se ještě na druhý řádek příkladů. 4 a 6 rovná se 10. Aha, a jak tu desítku zapíši? No nejdřív zapíšu nulu a potom jedničku dám o jeden sloupeček dopředu. Dopočítáme další příklady. 2 a 0 rovná se 2, 0 a 1 rovná se 1, 10 a 2 rovná se 12. 5 a 5, zase problém se zápisem. Nejdříve 0 a potom jedničku. 4 a 0 rovná se 4, 0 a 1 rovná se 1. 1 a 9 rovná se 10, nyní už vím, že nejdříve 0 a jedničku potom. Prošli jsme celé cvičení, celou stránku 10.